je to dostatečně zajímavý Ar. A pozměněný. Čau, Aleši. Ty vole, on... Čau, Alešku. Čau, Alešku. Jak tě, Aleši? Jsi moc dobrý, dlouho máchal kraftím. Koule ve vodopádu, co? No, dost dlouho, no. Poslouchal Milichara o tom, že má mít koule v teple, ty vole, teď je nemocný. No jo. Blbost, no. Pak 3 dny mě to hitlo zpátky. Potom v vodopádu. Ale pak jsem si myslel, že jsem to vyležel a nevyležel, no. Synchronizace se nezdařila. What the fuck? No, hlas, už nezní jak čeklout, ty vole. No. Mám jakože velice doporučené moc nemluvit. Mámo, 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 ty zníš jak Checkloud. No to ne, no to teda ne. To už nemi děláš vysrandu, Karle, ne? Unable to sing, taky to mám. Bylo legendární, když Tlustej Karl obvinil svoji mámu, že zní jak Checkloud a ta se nasrala. Nejlepší klip. Hned po Vasil, hned po novby Vasil, já vodku nepiju. Já tuhle nepiju, ty víš, že vodku nepiju. No, tady máš zápitek. Stejně se nenabojíte s tým crashnu. Vasil, vodku nepiju. V tom případě, v tom případě jenom lolko, no. Tyhle, musíme jít Lolendo, no. Lolendo? No tak jako zahrál bych si Lolendo, ne, že ne? No počkej, ale... Ty víš, že vodku nepiju. Nejdu s ním na bod, vole, jsi normální. Hele, mě to asi jde. Já jsem viděl jeho CSing. Ne, Aleš, ale ne, já funguje. Nechci s dalším profesionálním hráčem. Mě stačí Pavel, že mě šejmuje za to, že já jsem to... Já asi funguju, nehrál. Hele. Já bych tě nešejmoval, Meliš, my bychom měli nejlepší čas. Ne, to bude na kus. To je pravda, to bude na kus. Supporta. Pokud bych si... Ne, já ti zasupportím, klidně. Okay. Já ti to naservíru všechno, jak na stříbrném podnose. Pevný nervy, ty vole, to by bude taky ale zajímavý. Prosím tě, Pavle, kurva, víš, jakou jsem měl dobrou farmu? Mhm. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stavěl. Mám nastavený na Steamu, nebo ne? Mě jede Steam. Ne, jste odpojení, mě jede to píše na Steamu. Mně to jede a i vidím, že hraje Wormseeky. Dobrá, tak já to resetuju. Hmm. Naposledy online. Před 12 hodinami. Mě to nějak nefaká. Vydrž chvilku, mě to nejelo a pak se to rozjelo. Jakože samo, jo? Jste odpojení. Jo. Já to zkusím prostě restartnout. Steam už jede? Jupej! Tak počkej, já si musím trénovat hlas na půlnoc. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý boiler. Jdeme otevřít pár beden. Máš to dobře, scénář je výborný. Děkuju. Tak, dobrý, s tím už jde. Jak se čeká na Pavla jenom? Jako, jak vždycky. As usual? Mhm. Pavel pravděpodobně teď papká šopský salát z krutonky. On to prostě zvládne, aby se na něj čekalo, i když tady reálně na tom Discordu je a má to nainstalovaný tu hru. Míša dneska nejspíše objevila nový recept na šunkofleky, tak právě papká. Doslova jsem ukázal, co papám a říkal jsem, že mám kuře s rejží. A už si to jede, nebo furt čekáme, Herďo? Už je... Honza už by měl zakládat lobíčko pomalu. Už zve. Můžu dostat důvod, proč streamuješ na dvou platformách zároveň? Ano, více peněz. Zabil. Ha, network error. Mě to hodilo, ale sakra. Session is no longer available. Máš to furt založený, Honzo? Ano, všechny jsem vás pozval už. Tak vydrž. Je to... Jo, už. Jak jsi mě pozval poprvé, tak to hodilo session error, ale teďka... A, jsem tam. Já to ještě klikat. Moby Dix! Neskupte se Moby Dix, jdeme na to. Ty vole, Herďa, je to... Pavle, už jíš?
Stihnu si ještě skočit pro pitíčku, borci? Víš, otázka je, kdy nejí. Jo, jo, už se dá. Tak ten byl dobrý, ten byl islandský, ty vole. Ten byl dobrý. Já si myslím, že Pavel by měl bydlet na Island, tam s kýma cenama. Hle, Brunsa na vás. Rozmyslel, že rád se to zavrně. To by zhubl, kámo, to by zhubl. Na Islandu to je kůda, ty vole, no. Krosant kapčo 1000 korun, tam je to síla. Takže já si skočím ještě pro pití, bojo? Jo, jedu tak. Myslím, že tam mám jeden birel v lednici, teda pokud ho šmejt, nevím. A jestli ano, tak se vůbec nic nestane. Hele, dvě možnosti. Dvě možnosti, pánové. Buď myslím, hrajeme s... Buď hrajeme s craftingem, anebo bez craftingu. Bez craftingu. OK. Můj chat jen bych vám rád připomněl, že mám svůj chat vyplý a už mám zobrazený jenom Hisetův chat, protože oni actually píčou XDčka, když řeknu něco funny. Na můj chat už se vůbec nedívám. Bez craftingu a jen bazuky a granáty. Upřímně se vůbec nedivím. To je jako fakt hrůzan, ale na můj chat nadávali buď, takže mít můj chat, tak by to nezvládal. Jako taková nulová odpověď na vtípky, že by to nedal. Že to nechápe reálně. O kom mluvíš? Takže pánové, já jsem připravený. Já jdu pro pít. O kom mluví, takže Pavle, sehnal si teda nějakýho tvýho donatora, který nám dá sásky? Ne, tak čak to můžeme udělat úplně stejně jak golf. Aha, to je? To bude jak? No prostě ten, co vyhraje, tak od těch, co prohráli, dostane subu a třeba. Nebo dva suby. Jakože, no, jako čistě teďka jako teoreticky je to nejlepší dát po pěti vzhledem tomu, že jsou levnější, takže tam je největší value. Aha. Ale, jakože první dostane 3x5 gifted subu, jo? No. OK. Dobře, no. Jestli to Aleš jako to? Jo, pohle. Pohle. Stojí? Jo, já tu stojím. Sice potom Islandu jako, no. Už jsem to horší, zase, ale... už jsem se zase nechal nabejtit. To jsem viděl. Já musím nabít KB klíč, ty vole. Hrozně mě to dneska edgeuje, kurva, strašně. Než půjdu. No, drahoušci, já jsem připraven, když tak. Mhm. Aha, okej. Okay. Já taky. Já dokonce dám i ready. To... Hrajeme zase ten ranked mod. Jak lozíra na botu. Mám vyčerpanej dopamin. Ready. Takže trošku ještě shrnutí, OK? První otázka, chcete... Hele, Longbow píše, all I can do je 5000. 5000 pro koho? Pro výherce? Ty ne, kokot. Ne, nesouhlasím, ne. Kdo se tě ptal? Longbow. Kdo se ptal? Longbow píše ke mně. Já s tím nesouhlasím. No dobrý, ale já to mě já jedno. Já myslím, že bychom měli hrát bez odměny. Já se nezvládnu dívat na to, jak to vyhraje Pavel. Já to nezvládnu znovu. A, klasicky prostě, Melichar klasicky se nechce podílet s nikým jiným. Mě, ty srdíčka! Mě není 15 let, já nepotřebuju vidět, spamuj tyhle srdíčka na podporu měničkem. Mě není 15 let. Mě stačí XDčka po vtípku, chápeš? Vy jste hrozně vsteklý, jak ty, tak ten Pavel, akorát každý z někoho jiného. Ale ten můj chat, to se nedá. Pavel je steklý z toho, že už prohrává čtvrtou hru po sobě a ty z toho, že by náhodou dostal peníze někdo. A ty z toho, že... Jste fakt labilní, ty vole. Dobrý, takže ještě jednou, jo? Pravidla. Chcete se teleportovat? Ne. Jakoby vybrat si ty spawny, nebo to chcete random? Dej to random. Dobře. Já taky random hlasu, no. Hrajeme bez craftingu, já tam mám, já jsem ty Wormsy hrál, takže mám tam jako nastavený nějaký, řekl bych, rozumný pravidla. Je tam round time na 10 minut, to znamená po 10 minutách začne sudden death, jo, abyste se zase, vole, půl hodiny nezavrtávali a tak dále, aby to odsejpalo. A to je asi všechno důležité. Jediná zbraň, která je vypnutá, je ten Armageddon. A crafting je vypnutý. Já to nedávám. Jo? Ten Elon Musk je za play? OMG Strike?
No Elon Musk prostě přijede satelit a minus. 5000 pro vítěze, pokud nevyhraje teda Melichar, protože ten je tak toxic, že to je bůh. Rozumím ti, Longbowe. Naprosto ti rozumím. Dobře, tak jo, takže... Slyšel jsi to, Melichare, jsi prejvíc toxic jak já, lol. Hrajeme opět... Ne, to je stejně, jako kdyby si říkal, že zanechávám stejnou uhlíkovku jako Taylor Swiftová. To je absolutní kurva. Galaktická lež. A tím pádem, ještě jednou připomínám na Twitch support. Píčo, on nezavře hubu na chvíli. Tím pádem připomínám to, že ti tři, co prohrajou, giftujou 5 subů tomu prvnímu plus výherce ale má 5K od Longova. Já s Pavlem jsme se shodli a Aleš s tím souhlasil. Má 5K, proč by měli ještě dostávat gifty? Dobrý, Melichare, v tom případě mi přesně vysvětli, proč že hraješ s náma, když se ti nelíbí vůbec nic, doslova? Co se mi nelíbí? Nic se ti nelíbí. Posílat prachy nechceš, posílat saby nechceš. Jediný, co chceš, je dostávat peníze, nic víc. Ale tak ty vole, buď Longbow dává vítězi 5K, nebo se giftujou saby, ne, nebo jako ne, obojí. Hraje se v obojí. Melichare, no, ty bys měl být kurva rád, že jsem řekl to s těma sabama. Ty bys měl být kurva rád, že jsem řekl to s těma sabama, protože Longbow řekl, že ti nedá nic. To znamená, že ty saby jsou tvoje jediná naděje, chápeš to? Budeš mi plakit, ty, budeš mi plakit na tvoje narosky. Jdeme na to, už jsem klidnej. A ten chat nechte to. Já jsem neměl odbanovávat těch 14 lidí, ty vole. To byla chyba, já toho lituju. Proč jsi to kurva udělal, doslova víš, co předcházelo Vojtovýmu vypínání streamu, kdy už to ztrácel úplně, to, že dal já unban all. Já už jsem víc jak rok a půl nedal plošný unban a jaký šťastný jsem. Ty vás nedal nikdy. Lukáš. Ježiš, otevřená mapa. Co to zase, kde je zelený? To se zase bude odpalovat baseballkou. A lozit do vrtulníků, kde jsou vůbec ty... Nejsou? A jo, jsou. No jistě, kdo to tam zase hraje? Wow. Mina. Kdo to je? To je slabý docela. Tak... Počkat, to už je konec? Tak my nepřerozdělováváme ty. Já jsem to hrál trochu, HZ. Co jako bylo za play položit minu na zem, proč to říkáš? Ty co? Jako... Prosím tě, kdo to z nás přičekal, že to udělá? Wormsy na začátku? Ne. Můžeš mi kurva říct, proč mám všechny spavnutý úvody? Kurva, proč nemáme jetpacky? Co to je za mrtku? Já úplně každýho červa mám odpálitelnýho do skurvený vody. Ten červený je nejvtipnější. Jeden airstrike a máš triple kill. Ten je krásný. No, to je v prdeli. Ten červený je hodně unlucky. Ale no, to jsem já, sakra. Hele, ptal jsem se vás, jestli chcete dát ty spawny, jo? Takže... Já takhle to Koko ti řekl, jak tam nedáš spawny. Jo, nemenoval se Pavel. Já se přiznám. V těch inventářích poznáš podle toho číslička vpravo na vrchu, za kolik kol budeš mít tu zbraň? Jo. Proč nezačínáme, proč nemáme jetpacky, Honzo? Protože máš delaynutý jetpack a máš ninja rope, abys měl, jakoby, aby ty lidi, kteří jsou na kraji spawnutý, aby hnedka první kolo nezmizeli 4, víš? OK, takže dostaneme, jo, za pár kol jetpack. Máš tam delay asi jedno, dvě kola, něco takového. Jo, vidím to, dobrý, chápu. Mhm. Jo, protože... Proč bych nemohl jistý rýži s tatárkou? Tak se mohlo stát, že si vyřadil 3 vormy první kolo kvůli spawnu a já jsem to takhle přenastil. To jsou dobrý ranked pro pravidla, líbí se mi to. No nic. Kde mám ten papír? Potřebuji nějaký papír. Jo, použiješ zase jako úhloměr. No jasný. Ale kurva, kde mám ten papír? Gigi. Kad zavadný jsem já? Jo? Já už ten červený je na tom fakt dobře, na toho červenýho. Ale airstrike je za hrozně moc. Airstrike je až za 5 kol, takže... Hele, airstrike se píše, že je za 5 kol, no. Seriously, mi to dalo bedně uzíka, jo. Pardon, já jenom závidím. Bin raus.
stejný, jako když mi někdo připomíná nikotin. Mu to můžeš vrátit teďka, hrdíku. Může, no. Jeden. Ale prostě, komouše nemůžeš trefit, to je tvůj bráška. Dívej, vidíš, on prostě, on mu fakt nedává, on mu nedává. Hele, tenhle ten vkýčpeček byl ze soudku, nikdy se neumrzí. Ty vole, ty máš super šíp? Co tam děláš za joyky, Aleši, ty vole? Ty kurvo. Joyky, oh-oh. Ty kurvo. Oh-oh. Oh-oh. Ty pičo, okej. Okay. Co ti to došlo za zbraň, ty kundo? Ty krávo. No ne ty krávo, ty ovce. Ty, okay. Ty vole, ty islandský ovce se vracej, vole. Oni jsou všude. Actually, neskutečnej play. Insane. Dobré, no. Vixeros. Mi připomíná příhodu z Islandu, v 11 večer řídím autem a prostě ovce na silnici vběhne pod automálem. Aha. Čumí na mě. Oni jsou krvelační, musíš dávat bacha, fakt. No jistě, klasický hajzet. Klasický hajzet a vozidla, že? Ne, on nejde na vozidla, on jde odpálit dalšího mýho červa do vody. Ne, nemá jak. Mhm. Dívej, uklidí tank a pak mě odpálí to bez tanku mi skákat. Jak se skáče s tím tankem mezerník? Je sráč, to není možný fakt tohleto. To je vůl. Aha. Jauaj. Počkej, jde na mě tu šel. Okay, jo. Ty vole, vole, to je taková svinárna. Enter se skáče s tankem, to asi těžko, ne? Ufá. Se všema vehiklama se skáče Enterem, kromě vrtulníku, ten neskáče. Tak co máme k dispozici? Máš aspoň Helmans, proč řešíte moji tatarku? Tolik. Řešte tu hru? Doletí to? Jo, ale máš tam trošku bullet drop, takže dej to malý linko. Ej, ej, vy jste neviděl, jo, sorry, mít dva wormsíky zahučet do vody. Kurva. Ty vole. Oh, ty pičo. Oh. Nebudu radit, pardon, nemám backseatovat. Ty se jedna není taková hrůza. Žolo, žolo, pome, žolo, žolo, grrrr. Jako ten Aleš to odstral neskutečně, no, to je... Jako je mi holí to trošku. Reálně ale Pavel mě překvapil, musím říct, že Pavel mě hodně překvapil. Já jsem čekal, že tam plásne minu a zabije mi toho jednoho, tady to byl crazy play. Já jsem oddělal tebe, no. Ty jsi můj nějaký přítel. No dovol. Já jsem akorát... Myslím, že jsou v týře čtyři týmy, ale s tebou je to, že to je prostě jenom já versus ty. Ale to není pravda, akorát si byl tam na ráně, já jsem chtěl tank. Ty sám, Pavle, není to nic osobního, já jsem, nikdy to nebylo nic osobního, fakt. Já ti to věřím. Kurva, to je fakt. Hele, neštěstí ve hře, štěstí v lásce, kurva, tak čekám na tu lásku do piči. Musím už hrát? Zrovna my dva asi máme smůlu, ale ještě se bojím. GG. Bude muset hrát dobře. Na správnou pořádnou lásku se vyplatí čekat. Já vám dám tanky, vy hajzli jedni. Ajaj. No jo. Tak nás nemůžeš hitnout, no. To bude dynamitíček, no jo, já to cítím. Může nás úplně v klidu hitnout. Nemůže. Jako může, ale on to nevládne. Já čekám, co to bude celou dobu. Aha. Okay. Vybouchne ten tank s váma. Ne, ještě by potřeboval dva hity asi. Ty vole, on přežije hodně. Pardon. Na tohle je dobrý, myslím, že jsem tam dával jako starting zbraň, já nevím, jestli vy ji vůbec znáte. Je tam ta car baterie, která dělá... Dodgy phone baterie. Jo, phone baterie. Baterie, co to dělá, no? Ono to probije ty červy a dává to jako hodně damage. A na vehikly. A to používají pro playeři? Elichare, nestrmě. Probije to červy, jako je ty červíky?
Storm Angel, si zapomněl se obrovit suba, děkuji, děkuji, že jsi to nakonec udělal, vítej zpět. Jsem se normálně zeptal, jestli jsi koukal na nějaký proplay. A má to nějaký range nebo něco? Já jsem zapomněl na ty drony a sbírání. Tyve, to chce anti-hajzit koalici, tak trochu. Aha. Já souhlasím. Aha. Toto moc neudělalo. Aha. Co Keyboard Tamer udělal, ty vole? Jsem čekal, že to udělá něco, no. Trapárna. To byla blbá otázka, co ti spíš Wartamer neudělal, by byla správná otázka. Wartamer mi třeba nabízel giveaway o krypto. Ty vole, dobrý. Tu lžíci držíš jak lopatu, ano, já vím, děkuji. Moby, moby, dix. Nice. Aj. Moby, dix. Myslíte, že bude pěst stačit? Asi ne, že? Pálka. Já bych řekl, že pěst je ideál tady. Je ideál? Peťo, Peťo! No já nevím, teda možná. Tuhle tu domovou pěst, kytek strčím do říti. O, hustý. Dobrý. Maty asi zítra. Amazing. Krásně, krásný play. Nesouhlasím. Šel po tom nejsilnějším a vypnul mu celýho červa v jednom tahu. Jasně. No ty vole. Já to mám na shiftu, to salto. Já už mám jenom dva červíky a oba nemají 100 HP? To je blbý. Matthew, nevím. Jo. To je dost blbý. A nehráli Foetixy. Kdy bude War Thunder, jo? Ale máš mi zaplatit víc jak Jack Cloudovi. Haha. Jo jo. Aha, tady už přichází na řadu Big Guns. No, no jako je potřeba, je potřeba. Ty stěžoval, že nemám rád černovky, tak jsem se zpálením. Co je? Vy jste odvážný líst takhle nahoru. Větnamec potřebuje mít výhled. To jste odvážný. No jo, teda. Nevím, Wartamer. Já jsem závislý na Wartandru. To je pain, ten Wartandr zase bude pain. Chad už se našla věc, která pro Čekyho nebyla pain, protože jako jí hrát War Thunder pro něj bylo pain. Já to přesně slyším úplně, ty. Já jsem se ale hrozně nad tím zasmál, když napsal War Thunder, to nás bude pain, kurva vole, co není pain pro tebe. Ne, asi jsem závislý minimálně do té doby, dokud nebude hotových těch 500 registrací. Nebo to bylo, přežil jsem svatbu, vždycky. Přežil jsem svatbu. Herdy, ty jako lůzeš všechno, co můžeš, ty svině. Buď tam ticho. Aha, ještě. Oh, hezky. Blázne, jeden damage. Deset, pozor. Maximalizace. Ty vole. Ty piče, pozor. Dusí pro tebe, Alešku. Co děláš? Ty blázne, nebrkni. Jseš na raně, promiň. Ty vole. Nepálku. Tohle ne? Ukáž? To nepoužil, nepoužil pálku, já se poseru. To je v pohodě. Stane 50. Ty vole, tolik? Já jsem se bál, že pálkou ho tam zase zaseknu a potřeba vyšel pryč. Ne. Pálkou bys měl home run. Kdy už seš konečně začal něco robit s těmi psychologickými příběhmi? Jaký psychologický příběhy? Fochote, děkuji za 17, Sogi, děkuji za 17, děkuji, vítejte zpět, ještě Big Head Bro a levej Milan jsem asi neuvítal, děkuji vám přátelé, děkuji, vítejte zpět. Tohle není fety, já nejsem tlustej melichar. Ale ne, hajzet na řadě. Do píči, on vlastně tam... Oh, 150 životů úplně zbytečně. Jejde. Tak to je loles, 150 životů úplně k hovnu. To je jako když neužíváš nikotin, nekouříš. On tam byl uvnitř vlastně schovaný, já to jídím. Já si myslím, že když jsem v té lodi, tak jsem safe. Tak to je Ale mám důležitou otázku a promysli si odpověď teďka, jo? Proč jsi šel po Alešovi, když to byl nejslabší hráč ve hře? Protože jsem chtěl být tam nahoře a Aleš byl jedinej, co tam byl. Pavle, jo? Divoko, vole.
Tady bude divoký, to bude divoký. Mně ta tvoje taktika totiž musí dávat smysl, víš, Pavle, tak jako, jak to chtěl popjasnit. Ty vole, tady to bude moc. Nedával to smysl, to máš pravdu, měl jsem jít po tobě, true. How the tables turn, huh? Pavle, doufám, že víš, že tě jenom škádlím, že jo, že tě jenom škádlím. No, kdo se podívat? Jenom neškádlil, když měl ten 20. No, jako minule ne, no, tam popali minule si jednou tu bezubku, co tam bylo uvnitř trů, ale už jsem neměl čas. Bezubky by ses ani nedotkl, Pavle, neříkej, že jo. Ty tam byla, vole, tam byla uvnitř. To bys neudělal bezubkovi. Vole, může mi někdo vysvětlit, co mám dělat, vole. Brunslík má holku, já vím, už jsme na to koukali. No to snad ne, vole. Brunslík jenom má pánové, holku. Jenom mezi náma, jo, za 20 vteřin začíná sudden death, abyste s tím počítali. What the fuck? Hele, s tím... Počkej, jaký jsi tam dal limit 15 minut? Se Sentry, no, ta utočí jenom na mí, na enemy, nebo i na mí? Honzo, nevíš? Sentry na jenom na enemy. Jenom na enemy? Jo. OK. Jenom na enemy a když míří, tak to nic nedělá, musí se opravdu hnout. Jo, dobře. Dík. 10, jo sorry, tak ono bylo 10 minut, tak to jsem to překlil. What? 10 minut jenom jsi tam dal? Tak to jsem, 10 minut rozhodně o tom, kdy dostane 5k, tak pardon, to je síla docela. Pardon, tak to jsem loupák. Ty vole, no. No ještě ho poškádlil na prdeli hezky. Ty vole, no. Trošku jsem ho poškádlil. Trošku mi polechtal květnatec. Květnatec. Takhle jsem si představoval 21. prosince roku 2012. Doslova real, já si pamatuju, jak jsem se zbudil a byl jsem vděčný, že jsem živej. Jo jo, ale jako byla to dobrá záminka pro to nabídnout kamarádce soulož. Ho? Melichar klasicky využije úplně všeho, co jde, vole. Vole, tak byl doomsday, tak jako... Co máš umřít jako panic? Ty kolik ti v té době bylo, kurva? 18. V roce 2011? 12, vole. Tak 12. Ty jsi 94. 5, ne, 17. Jo, Hajzet, musel jsem odejít od Flygana, je to tam extrém. Stěžoval, že nemám rád černouky, tak jsem se stal jedním. Spamujou srdíčka pořád. Co? Ne, už jsem pohrozil banem. Aha, správně. O! Dobrá, dobrá. Ale to bylo dobrý. Ty vole. Já jsem actually trefil. Ani jeden z nich neumřel. Ne, vybuchne ten, vybuchne mortár a vybuchne tank možná. Aha. Dva? Nevybuchne. Ty krávo, a pořádně se zatřepal. Hodně dobrý, hodně dobrý. Pohrozil a čet přestal, já umím mít autoritu. Přestaň. Zlobím se na vás, okamžitě přestane. Or you shall see my wrath. Další. Vidíte, če, to je přesně důvod, proč lidi odcházejí, můžete za to vy... Já to je žalovatelný, protože tím, co píšete do chatu, vlastně mi kazíte biznis a přicházím kvůli vám o peníze, to je žalovatelný, ne? Co dělá elektromagnet? Takže če, jestli kazíte ostatním zážitek v chatu, tak se uvidíme u soudu. To je reálně žalovatelný. Co zkoušíš? Vole! What the fuck? Mačka. On prostě chtěl, aby Patrick byl alone. Dobrý. Nejde víc. Dynamit dá 75? 65. Kurva. Nejvíc dává, jako který nedělá nějaký píčony, tak holy granát, ten dává přes 70 něco. A nebo samozřejmě banán, ten jsme zkoušeli, ten nejvíc dá asi 340, takže... OK. Holy smoke. Aha? Aha. Kurva.
jsem vůbec dostal. Úplně čekám, až někdo z vás dostane toho oslíka nebo něco a otočí celou hru, prostě to je vždycky takhle. Jo, oslík je crazy. A nevím, oslík nebo OMG strike, který vymaže polovinu tohle mapy, to je taky v piči, no. To je babička. To mám malej ten. Ten Elon? Kurva, to jde na to prdí. Já jsem aj, nevěděl, to funguje, aha, tak jsem to zkusil. Jo, ono to dá poison. Ty, u kterých si to usere a potom to vybouchne jako ta ovce a ten poison dává každý kolo asi 5 nebo 10 damage, něco takový, jo. Heavy stuff. On se stejně utopí za chvíli, počkat, kdo to byl? Wartamer, ok, ten se za chvilku utopí. Tím se dá žít, si myslím. Mm-hmm. To jsou takzvaný přijatelný ztráty. Takže to je píči prd o tý babi... Ok, vy jste nechutný, ty píčo. Tak, ale vy jste nechuťáci. Ale pořád platí chat, že až hitneme 2K subs, tak si objednám to pivo z vaginálních kvasnic. No a už ses přihlásil do toho na lovu. Až se dobře vyspím. Aha. Co to bylo? Okay. To zhodil, zhodil na severní Koreu ten dron, nebo co? Asi jo. Co ti jebe? Ale co to je? Chat 2K subs, ochutnávka vaginálního kvasnicového piva. Máme požehnání od Barči, je to safe. Je to safe. Aha, a Mouran, budeš ochutnávat? Možná uvidím. Tam je někdo jiný ještě? Na vrchu je Honza, no. V1 roket je co? Z vody, z vody. Ty to klikneš a objeví se ponorka, ta ponorka to vystřelí a druhý kolo teprve ta raketa přiletí. Wow. Ok. To byl skvělej tak, Aldo. No jo, no. Nejde nic. Nestajte mi psát nerding, tak kurva snažím se jim poradit, ne? Klimo, ty já si jsem vděčný, Honzíku. Teď se hajzetem. Ty vole, jaký play s tím padákem, pozor. Káš, jak jsi to udělal? Připravený. Nech mi tam ten box. Ne. Pavle. Moje Upováš se dostat něco dobrýho, kurva. Co jsi dostal? Herďo. Vyblíž to, poděl prosím. Se. Měl by ses podělit. Tak já se podělím. Jako správný. Počkej, co to kurva? Já jo. to nebudu říkat. Aha. GG. Co? 45. To je sračka, ty vole. Co z tý ovce zbyt? Ten ovce je úplně jako hovnu. Normálně ta ovce je totálně hovnu. No a krabice pro mě a ještě Pavel tam je naráněn. To je náhoda. Jo. Zabij mi i čtvrtýho Wormsáka. Ty tam máš dva Wormsíky, ty blázne. No to je smíč člověka, který ho s váma společnosti. Honza tam má dva dokonce, tyjo, naftatýho. No ty píčo. No bude muset začít koalice proti Babišovi asi, hej. Ty píčo, no Pavle. No jasně, jo, běž do mě. To vypadá na nějaký. Home run. Oh, ty píšo, oh, můj bože, můj bože, ty. To jak? Doslova, všichni moji červy chcípli na to, že Heisen odpálil do vody. Ty blázka, už je to tady. Tak tenhle ten odpal dával smysl. Jsi globální agro od tady tohohle kluka. Ne, no. ser na to, nedělej to. Jep. Nech zubatou. Jep, na to. Wartamere papa. Co to je za stromy? Wartamere papa. Heise to vyhrál, to už je jistý, no. GG, Zonzo, co uděláš s 5000 korunami? Jak jistý, v čem je to jistý? Už je to jistotka. Třeba ve Wormsech nemá žádnou jistotu, protože tam je nastavený, kámoško, že furt padají bedny. Mrtvej a já to hrát neumím, tak co jako? Stěžoval, že nemám doslova, je nastavený, že ti padají furt zbraně. Co? Nemáš absolutně... Šel červík lesem šalalala, šel červík lesem šalalala.
No, jak... Děkuji za Lisa, Pseunoskopix, děkuji ti za 33, Fochote, jo, to už jsem asi tikoval, děkuju. Děláme papa, vole, dneska chat, dneska bychom měli udělat teda zítra. Vlastací když použiju, on to, když použiju blowtorch, tak mi to zabere celý kolo, že? Jo. Děláme rozlučku mému pokoji zítra. Hlavně v moment, co použiješ blowtorch tady, tak by se provrtal k Melicharovi, který tě může nás zabít na to. Je, právě no, tak... No, já bych se musel první provrtat a tím bych přišelovat, takže, takže... Jako nic. Aha, to nic neudělalo. To vyboukne ještě, ne? A udělá to... Ne, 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 ještě, ještě jeden hit aspoň. Okej. Temso ne... Později. Hajzet no. Už má nahráno 19 hodin na Wormsácích, no mě zle. Já jsem dělal achievementy v tom. No, jo, jo, jo. No dělal, já jsem dělal kampaň, že jo, tam máš jakoby kampaň a hraješ proti botům, to jsem hrál. Mhm. No to není vtip, to, to jako fr. A co bylo to, když jsme zkoušeli, tak banán dává 340. No, no tak hrál jsem, hrál jsem i normálně jako to, že jo. Jo, jo. Ale tak mě to baví, kurva. Jo, jo, jo. Mě baví ty prachy, co z toho vyhráváš, co? Já jsem z toho nevyhrál nikdy nic, o čem mluvíš. No, to je pravda. Teď vlastně. Co vyhraješ? Vary, pozor, ty hajzle. Anna Zemanová se ptá, čau, proč Fries není v titulu s Herdinem a Hajzetem. Aničko, ty musíš mít apsky jak během letních prázdnin, že nemůžeš učitelku, nemůžeš učitelce připomenout, že byl domácí úkol, že jo? už jenom měsíc. Méně jak měsíc. Tři týdny. Co tady vymyslíš, Honzíku? To nevím, teda. Tak to nemá šanci se ke mně dostat, mau. Instalatéry, však se to ani nedotknu, co? Tasman, to je braindead, no jistě. Boing, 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 tak. Draco Gifty, co? Děkuji. Tak, to je síla. Tak, to jdu vyzkoušet, jak to funguje, to jsem nikdy neměl. To je? Ne. Jak to funguje? Co skurva dost... Jo, už jsem se lek, ty píče. To střílí? Vybereš tu lokaci a druhý kolo to teprve trefí. A teďka ti končí, teďka ti končí tak. Okej. Okay. Ty vole. Pozor, ty vole. Klač pro Melichara přiletěl. To není moc klač pro mě. Tak Free se k tomu nedostane, že jo? Ale jo. Tyve, kde to má hajzec schovaný? Já vidím jenom jednoho červa od něj. Jsem v té rouře. A jo. Je tedy do píči, co to... ponorka. Lomek za 5 měsíců, tady zpět. Bude, to bude do toho toho, vole, do toho. Doufám, že skončíš jak Ocean Gate. Mhm. Kolik to dá damage? Oppenheimerovka! Ty pičo. Kolik to dá? Okay. Ta loď musí bouchnout. Nebouchne? 128! Ty krávo! To si děláš prdel. To jsem si měl nechat až nakonec. A ještě loď vybouchla. Že 150. Co ti zajebkalo? Pěkný no. Ty vole. Zajímavý. No tak vylez z toho potrubí už konečně. Vylez, vole. Ne, já jsem ta učitelka. Aha. Jo, Aničko, ty tady začínáš ten roleplay, teda ti řeknu. Ty vole. Už zás? Nechci s tím laškováním si vzdát, že mám pasmán, vole, až na Roblox zase. Nem, to dáme 35, ne, nebo? Ty vole, je to pasmanus. Další? 45. Tam už dost, jsi tam chtěl? Počkat, kolikrát to ještě zasáhne? Jenom jednou, to byla předtím, to byla Alešova, no. Mhm. Měli jsme stejný nápad. Já nevím, jestli to umím s tím parašutem, jak se aktivuje parašut? Mezerníkem ve vzduchu, ale. Ty no. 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 No, nebylo to úplně čistý, co si budem.
To bylo close. Tak jim já zůstanu tady. Není to moc vysoký bot, no ale... No jako já si myslím, že máme čas, ne? Jako jo, Heizet má jen jednoho červa. Freeze má taky jenom jednoho červa a musí jít proti sobě. Jak já to udělám? No nejde nic. To je Bunker Buster? No, to je teleport. To je teleport. Aha. Nejde ti na portík dovnitř? Nejde no. Já se tam chci schovat a nejde to. Kolik červen na začátku? 4x4. Pavle, teď máš čas jít s tím cápkem 1v1 foránem. Mhm. Já hajzet kvůli němu určitě. To slova, ano. Let's go, Zouková víla. Jelej ty kryso, vylez z toho potrubí, vole. Kryset. Tam je ti dobře, co? Ty vole, jak ty vole, pozor. Ty pičo. Já musím se zahučit. Tak to bylo hustý. Tři vteřin na bedničku a budem to velký respekt, doufat, že mu tam přijde kozlík, oslík. To dělá každý po 20 hodinách. Jdi do prdele, co to? To dělá každý po 20 hodinách. Bro, obrovitánský respekt za tenhle ten play, bro. Ty vole, banánek. No. Ty vole, pome. Nani? Pome. Všechno jedné banán. Hovno! Hovno! To je bůh. Tak, to je masakr. Ty vole, to je bůh. Wow. Wow. Neuvěřitelný. Neskutečný play, ale vážně neskutečný. Moc pěkný play, Honzo. Šílený, moc pěkný. No, ať máš jedinečnou příležitost do zajebat. Já nevím, jestli to vyjde, asi ne. No můžeš ho, já nebudu radit, já. Ma, ty ne, Honzik byl, Honzik byl rád. Hnedka vedle je voda, když ho jenom šťouchneš, tak ho ta voda se bere. Jenom pouk malý? Jo. Já mu to přeju. Co děláš? Mu asi moc nevíde, no. Bunker Buster. Ty vole. Ne, to je dobrý. A ne, so, počkej, zvedne se voda možná, ne? Jo. OK. GG. Hladina jde nahoru, ano. No, hajzete, měl si fokusnout Melichara. Ty vole, on to vyhledá, který jsi ještě s nejhorším spavnem, ne? No, no, ale ještě myšlím. Teď tě zajebe. Počkej, jako jo? Bunker Buster dává kolik damage? Víc než 30. To? Nice. Honzík mi to giftnul. S nejhorším spavnem to vyhrál, GG. Píčo, vždycky ta nejvíc hej člověk to vyhraje. No, tak to dává druhýmu. To se dává druhýmu v tom případě. Aha. GG. GG, dává no. Se to tomu, hej, kdo prostě ve Wormsích musíš držet hubu. A vzhledem k tomu, že já jsem dostal zakázáno mluvit, tak prostě easy GG, easy win. Krásné. Honzík mi to ale giftnul, děkuji Honzíku. Krásná hra. Voda 122 damage, chápeš to? 122 damage, no. You mad, bro? You mad, bro? It sounds like you're mad, bro. Takže giftujem Alešovi? Giftujem Alešovi, až to zapnem. Tak jo. Aby tak mi to Aleš potom připomene aspoň. Takže až to, takže dlužíme ti to. Jdem ještě jednu nebo už ne? Já bych dal jednu ještě. Mě to baví, ale vypnu bych tu vodu, ty pičo, to mě nebaví.
Ne, aspoň je to rychlý. Já to zdvojnásobím. Ale dej vodu za 20 minut, ne? No, dám 20 minut teda. No yes. Já jsem myslel ty kraje, že mě může odpálit prostě z kraje mapy do vody. Pavle, nepřijde ti nikdy jako... Jakože chceš dát jeskyni? No, to bylo lepší. Ne, to je na hovno. Prostě si stoupni to, nebo dáme ten spawn, že si vybereš spawn. Ačkej, já se podívám, co tam padne za ty mapy ještě. Nechce Aleš taky dress to impress. Chat, proč se ptáte, jestli náš kamarád půjde doslova na Roblox hru, kde... Počkej, kdo se zeptá, kdo vyloženě vyhledává Roblox hru, kde se oblíkáš jako štětka. Dáme tuhle mapu, Terbra. A pak si ho oblíkají se jako štětky, proboha. Doslova se oblíkáš jako štětka, aby si měl co nejvíc bodů. No já nevím, ty vole. Vy byste mi vzali moje Roblox panenství. Tak to nejlepší. To se radši nech vzít Backstrix, jsem ten aspoň více zábavný. Mhm. Co jsi to řekl? Tak, 20 minut, jiná mapa, můžem? Krásně, je to pravda. Je nějaká sázka, nebo zase Saby, nebo? Teď je to opětka. Co? Teď je to opětka. Ok, Longbowe, prosím tě, napiš to sem ke mně, protože já ho... No, teď nedostává pětka, protože nestreamuje, takže teď je to opětka. A jestli to zase Aleš, tak další hra bude opětka, dokud to nevydají někdo, kdo streamuje. Longbowe, prosím, vyjádři se sám. A nebo Longboje, těch pětka můžeš dát mě, protože jsem jako byl druhej. A Aleš si to vykempil a já streamuju. A v tom případě bych já taky mohl říct, že jsem měl větší damage než vy dva dohromady, takže... Jako... Longboje, dej to komu chceš. Nestreamuje, takže smůla. Jo, správně. Aleši, já ti giftnu 5 subů, ok? Neboj se. Pohodě, já ti taky giftnu, neboj se. Proč těch 5 subů stojí 650 korun, WTF? Že jsou zdražený? Stěžoval, ale kdyby mě Longbow poslouchal, tak mu teď řeknu, co? Že to bude, kdo mu chce. Počkej, proč to giftuješ mě? Ty vole, kurva, proč mu to giftuju, když už na to teďka zapomněl? Do prdele. Správně, dluhy se musí platit, Pavle. To je za golf? Aha, takže já taky giftuju? Do prdele, a mě říká, že jsem senilní, ty pičo. Ale aspoň jsem nepřišel o prachy. Dobré, Longbowe. Dobré, takže teďka je nějaká sázka nebo není, aby... Ligora se děkuji 20 měsíců teď zpět. Gifty subů pro vítěze. 5 gifty subů hrajeme, OK? Jo. Dobře, tak jo. Mapa, jste spokojený s mapou? Ano, ano. Jo. Dobře. Připomíná mi Mordor. Mhm. No, na ty super OP zbraně v těch bednách je kolik procent? To jako nejde na to? Nastavit, protože nějaký jejich procent, to nevím. No já nevím, ty vole, třeba s takový hajze ten má štěstí, že by mu teď kovář vylepšil zbraň z plus 1 rovnou na plus 9, vole. Mně to povedlo z plus 0 na plus 8, to bylo nejlepší. Mně se povedlo z plus 1 na plus 9 z level 10. Počkej, bavíme se o Lineage nebo Lost Ark, teď se ztrácím Metin, generačně. Metin, dobře. Metin byla nejlepší hra. Vy teď hrajete no, Metin. No teda ne, vole. Ne, ale kdysi jsme hrál. Ne, ale zakládáme vlastní privat. Tak jsme zabudou. Aleši, dej ready, vole. Jo. To je nejlepší hra všech dob. Kdy posíláme Aleškovi ty suby? Až bude online, vole. Až budu prej online. Okej, okay, no. Co je teďka za sásku, to stejné? Jo. Ale hajzet na to zapomene. Počkej, tam jsou zase random spawny. Ano. Dobrý, actually teďka nemám žádný špatný, no. Moby Dix. Nemáš špatný, tak je to fair. Jsou tu nějací mý Moby Dix. Ne, akorát ten na 3/4 umře, no, hnedka jak bude hajzet na tahu, unlucky. Ne, asi. Proč by? A kde jako seš? Protože si namlíkneš jetpack, přiletíš k němu a odpálíš ho pálkou. Okay, to já bych ti nikdy neudělal, Pavle. Jistě. OK, já jsem spokojený. Hajzet ty tam zavřenej, ty vole. No, ale to je na sudden death pěkně na hovno, že jo? Co znamená to sudden death? Je za 20 minut. Když poteče voda. Nice, tak to se mi líbí. Bude tramvaj, já nevím, vypadá to, že tramvaj nebude, už je 11 hodin, jakoby. Zapnou ty jména, oni jsou vyplý, nebo co? Jak je zapnu? Ty vole, my nestíháme tu tramvaj dneska ani. To prostě, jo. Doslova nejzábavnější hra a my na ní jebem. Jaká? No to tramvaj. A ty to můžem dát potom, ne? Já už je 11. No a? Jako jdeš brzo spát dneska? No tak. Pavle, mě to nevadí, já s tebou rád trávím čas. No jako já tak. Nejdu spát, ale diváci jdou spát. Longbow, tohle je osobní. Ne, nejdou. Chat, vy už jdete spát?
No tak ty tvoji mají prázdniny, vole, ale jako... Jo, takhle, normální lidi musí zítra do práce. Aha. Počkej, ale já nejdu zítra do práce, znamená to, že nejsem normální člověk. No ty nejseš normální člověk. Oh, let's go. Aha, jasně. To zase mě uráží, nezapomeň si stěžovat, až tě zase odpálím do vody. Já dostal prachy. O můj bože. Čemu jsi opak gay, když má LGBT pod stremem na Twichy? Cože, počkej. Aha. No ne. OMG strike, boom, polovina mapy v píči. No spáně byla sranda. Hrdě, co vymýšlíš, prosím tě? Nech mě vazit! Co to bude, ty jo. Ty chceš prostě hajzada odpálit dolů, já to vidím. Jde pro mě, ale no. Budeš muset, já nevím, jestli to stíhám. No, nestíháš, no. Asi ne, no. Mortar, byl zasranej! Vlez do toho... To no, jsi mohl vlíst do toho. Ale ty seš marnej! Jeď. Dělej, vystup. Dělej! Fuck! Ne! Já už nemám bana u tohoto free streamera, tam nebyl, to co tam nebyla bane? Pálka! On vypnul pálky, ty vole, oni jsou až asi tady, no. Bro, však si dostal ban před 2 lety, ne, před rokem a půl. Ty vole, Pavle, to je náhodička. To je divný. Sakra. To je náhodička, je? To vypadá blbě. Trošky nedával na satánku naši moderátorku, teda. No, Pavle. Já nebudu to hrát, já ti nevím. Jebu na to, jdu hrát solo queue. Běž to for tak to bude prostě asi jedna mina tady. No jo. A fistíkem ho nemůžeš to? Nemůžeš? Ne, ty jsi tak to je taky. No, sakra. Pane bože. Smůla, Pavle. Počkej, proč? Dobré radíčko! Tak 200 korun se dostal od Joka sama, čus je opat gay, když má LGBT pod streamem na Twitchi. Nedá to. Kde tady má LGBT? Doslova tam nic nemá. Jo, tady LGBT, LGBTQ. To tam má z prdele, protože haha. Ten tam děkuji za 150 korun. Čistý donate, ten jde si dal 65 měsíc, vítej zpět. Aleši, pouč se z chyb ostatních. Aleši? Domino balík, jakože nejít do tebe? Zpráva, no, správně. Počkej. Takže jeden červ odpálnej hajzetem, jeden nahitovaný a druhý taky. Já už mám jednoho červa s full HPčkama a odehrál jsem jeden tah. Ano. Dobrý, no. Super. Zní sexy, když je nemocný? Jo, no, zní jak Batman. Počkej, Ty vole, co? Jakože já tak Aleš, pomalý. Aleš, proč máš agro na mě? Proč jdeš do mě? On mluví jak takový ti TikTokový fuckboyové, jak mluví tak potichu a opět. Dan Bayer. Princezno, kdyby si byla se mnou, tak bych ti ukázal ráj. A u toho si ještě pročísnou vlasy. Holko, já bych ti ukázal. On ti řekl, aby ses poučil, ty ses doslova nepoučil. Kurva. Zašeptal bych ti do ouška. Ježišmarja, ty jsi udělal to samý, co já. Seš ale nevím, co to dělá tady to. Vrta, je to drill boat. Myslím, že to může fakt plavat i ve vodě, ale já jsem to neskoušel nikdy. Ty jsem se chtěl nějak dostat ke všem těm třem, ale... V posteli ti budu nazývat mojí čubičko. Dobré radíčko! Zní jako real roleplay u tebe teda. Jo. Ale jestli teďka skočíš, tak se ti hrozně vysměju třeba. Já říkám Barči při sexu, moje video editorko. Wow, mina, hustý. No nic. A taky někdy říkám, Melicharův zaměstnanče. Oh, Melicharův zaměstnanče. Ty vole. Aha. Ty vole, no jistě, Wartamera nemohl si to vzít. Ne, protože jsi línej. Proto jsi to nemzal.
To je odvážný, Pavle, tam na tom místě. Ty vole. To je jako zahraný to je dobře, ale odvážnej seš teda. Ty vole, tak to bylo mega dobře zahrané. Hezký. Dobrý to bylo, Pavle. Já se nebojím, protože takhle začínali svý hezký pleje, když má pod polovinu HP po jednom tahu, kurva. Ne, že ten ksik je nevyléčí, jo? A je, hajzet na tahu. No to je teda smůla. Jedna zubatá, no jo. Vím, Barča teď bude říkat Flinkus. Můžeš nějak skočit a vzít ten parašut. Děkuju za 50 korun, o kom mluvíš? Že třetí osoba? A to se musí dotknout, nebo? To byl... Uvidíme, jestli něco udělá. Aha, jo, udělá. Wow, OK. One HP. No toho zabil ten oheň. Ještě ten oheň ho zabil. Vůbec nedával smysl! Proč já, když mám nejméně? Počkej, ta phone battery actually good? Já jsem ne, chtěl já... jako to trefit jinam, jo, ale... Já už nejsem pist, já už prostě to chápu, no. Ale to nebylo, když jsi viděl, kam jsem... na moji chlupatou prdelku, no. Ty jsi viděl, kam to je těžký tom hledat logický smysl. No, no mířil jsi to do taky mýho červa, no, jakože no, to, že tak... jsi to chtěl, se bude ještě flajka na to tě jako omlouvá, nebo co? Nějako, pálku asi nepůjde odjebat, že? Na to není úhel. Jdi do prdele, ty vole. Není na to úhel, že? Je prostě ale nejlepší se schovat do nějaký díry, aby se to vůbec navočí. Pálku ještě nemáme. No to nevymyslíš. Co máš proti Vietnamcům? Já zrovna nic, ty vole. No ty zrovna nic, no. True. Ty pičo. A dobrý, vidíš to, já si myslel, že se stane nějaký zázrak. Sergio, nejseš mad, že tě všichni fokusujou? No, jako jsem mad, no. Ale hlavně jsem sad. Na. Yeah. Si ty hlavně ale no tak. Fire punch ale no tak. Vyhodit, nevyhodil by ho fire punch. Nice. Nevyhodil by ho fire punch. Ne. To použil a ono se to musí... Nesmíš to držet, musíš to zmáčit. Aha, okay. Tvojí mámě. GG. Tak to je blbý, to já jsem měl v plánu něco jiného udělat. Tohle, možná jste to poznali, nebylo v plánu. Aha. Tam vevnitř je kdo? Nevím. Tam je bratrstvo, které do sebe neútočí. Ne, bratrstvo, které do sebe neútočí. Hrdě, Taylor Fibb zrušila následující tři koncerty kvůli možnému teroristickému útoku. Co ty děláš? Ne, děláš si prdel. Taylor Swift. Děláš si prdel. Neměla být teďka někde... Taylor Swift ve Vídni, zrušený koncert. Ve Vídni? Ne! Hrdě, ty jsi na ní chtěl jít? Jo! To je doslova můj koncert! Ne. To je prank? Není. To jako Pavel je ten poslední, o kom si jako myslím, jestli je to prank, vadit. Tak je to good prank. Hodně to dobrý prank. Není to prank, Pavel, když na Swiftovou do Vídně, vole. To si děláš prdá, tak mě to, mě to nevadí tolik, ale Miška bude jako hodně unlucky. Miška ta to nerozdejchá, no. Vole, čekal bych třeba z Hajzetovy divačky, že budou smutné, ale ty vole. Tak já teda zrovna Taylor Swift Enjoyer fuck nejsem, no. Já jsem říkal tvoje divačky. Ty vole, okej. Ty vole, to tady pozbíral, jak jsem to chtěl pozbírat já, sakra. To mě moc mrzí. Kvůli Herdinovi to zrušila. Já věřím. Věděl bych se. Prýma, já se, šikanujte mě všichni, ty vole. Nebudem se asi kde fokusujete, muslimáci mě skurví koncert, já to mrdám. Vídeňský. Vídeňskou zastávku Taylor Swift měl navštívit možný terorista v třech čtvrťácích. Co? Modní terorista. Ona to pochopila špatně, to měl být modní terorista, ne terorista. Kokot.
Chápeš, že Biška si koupila to, outfity na to? No jasně, že koupila. Za 3 táci. Ty no, blázne. Tak to je mi jí líto. Takže to refundnou ty prachy, předpokládám. Aspoň. Ne, oni ti dají, oni ti to vrátí. To určitě, to určitě. To bych se divil, kdyby ne. Kolik stály lístky, Arňo? Modní terorista. Já se kouknu, co mi na to napíše. Jo, ona... to jako Míša nebo? Asi jako dneska nebude třetí večeře. No, ona si vhledě to už volá se ségrou. Mhm. Aha. Už se tam musí bát, Pavle, nebo už ne, nebo to není vhodný? Tak jako ty vole, nikdo neumřel, no. Já se docela směju teda. Ty vole. Můžete se já tomu smát, no, to je život. Já se směju tomu módnímu teroristovi hlavně, to mě pobavilo nejvíc. Ale chápeš, že ten outfit koupila i mě, aby byl mečí? A měl si 3/4? Protože tam je, ona tam má ty éru z roku 2010, tak by to dávalo smysl, že jo? Ty jo, to nevím, co všechno dá 42 damage. Ty vole... Já to vyřeším po prvou. Brokovnice dá 52 hity, ne? Ne, pap... hajzete, to je spíš podle Alba 1989. Vyřeším to po starou. Jako vezme 3/4, si myslím, ne? Klasická... Westernovka. Jajks, no mi se nedaří tuhle tu Resto s Fetko z GG. Mm. Co pak, Lukáši? Ty ale Freeze jako má hodně HP a ještě k tomu má hodně skillů, ty vole, to jako... Aha, to je na Honzíka, ale sakra. Ten ovečka dává kolik damage? Normální. Ovečka, nevím, přes pade to bude. Ovečka dává pade. Ty vole. Já už tam vidím ten play docela. Harry, to je tvůj poslední, nebo? Ty vole, Melichare, to je pravda, myslíš, že to zrušili kvůli tomu, že se báli Pavla, kvůli tomu, že Taylor má jako album 1989 a on se za to chtěl pomstit. No. To je klidně možný, ty vole. Oho. Aha, co ti přišlo? Nic se z nich nedělej, Hrďo. Melichal neví, jaké to je být Swifty a oproti Hajsetovi máš aspoň nějakou šanci, že budeš mít důchod ještě. Ne, tam tudy ne. Ale já taky cítil nejlíp. Ovečka jde vždycky k paníčkovi. Aha, to je zastadle. To nebyla regulární ovce. Ty vole, no, tam to střelíš. Mě to ale stihla. Jde si teďka pro vás. Puc. Jdi na to. Dobrý, ale ta Taylor ho asi pak nesrala. Počkej, ta leď nevybouchne, ale... Jiji. Ty jo. Hej, ty ovce jsou slabý jak kokot. Pavel tady trénoval na... Zubata. Co udělá Zubata? Já se poseru. Zítra bude článek terorista, trénoval na hře Worms BMD. Proč do prdele ISIS plánovali terorist? Ty krávo, ale... Teď si vem, hej, tak ona už je takovej idol západní. A my bychom tam byli. No, to už není tak vtipný. No, to není, no. To už teda není vtipný. Hmm. Dobrý aim. Vážně, dobrý aim. A je špatný aim. Ty krávo, já fakt si připadám jak tank, já mám taunt prostě. A tak byl jsi tam na ráně teď, co jsem měl dělat? Buď rád, že se Dusova necítíš jak Freddy Mercury. Dusova máš pod sebou, Freeze se 150 HPčka máš, no, ale nemám, prohraješ. Ale nemám na něj žádnou vhodnou zbraň, kterou bych ho sejmul. Pojď danký mě, jsem nejsilnější hráč. Solo tu, ty vole, solo okay. Solo no jistě, ano. Nestačila by mina? Jo, Hanko, to bych taky šel, ty vole. Solo tu. 250 Kč, děkuji si z nich, kde děje, Herďo. Aha.
jsem přežil. Melichar neví, jaký to je být Swiftý oproti, a to máš zase nějakou šanci, že budeš mít důchod ještě. Okej. Okay. Já si z nich nic nedělám. To je v cajku. Nevím, kde hrát. Ještě nikdo nevyhlásil Bena Kristova za to, že chodí s 19 letovou. Už nechodí, on jí podved prej. To je hra, tak to další 19, ne? Ten vztah nebude fungovat. Prej, no to prej je důležitý, to jsem viděl na TikToku. To prej je důležitý, jo jo. To prej je důležitý, nevím, jestli to je pravda. No tak ty vole, vem si, že dělá jiu-jitsu a ne, tam neustále, když spáruješ, tak máš v obličeji pánský, dámský zadky. Ne, Levnerko, nemůžeš. Leď, kurva! Děkuju za 50 kudu, Levnerko. Ne, ne, chci ti! Yes. Močka. Máš HPček dost, ty vole, nech něco těm ostatním taky. No jo. Co bych ještě mohl udělat? No. Take your time, speed will come later. No. Počkej, to jsem měl hodit někde jiný, kurně. Ne asi, Lich Kingu. Ne asi. A komu, jako... Jo, ten Aleš mě sere, jak mu to tam padá dolů ještě. Ale jako, nevím, ty vole. Teď je to nějaký divný. Lolendo jdeme. A potom ještě Dress to Impress, Dress to Impress. A Fall Guys. Okej. A co deskovka? Ty vole, tu jsme zapomněli, no. To použiju, dokud ještě můžu, ty ještě. Vole. Ještě mám wormsáky, mezi kterýma můžu swapovat. Kolik myslíš, že má Portugalsko obyvatel? 54 milionů. To je moc. To je hodně? Moc. Portugalsko není tak velký. Ale Itálie taky není moc velká, je tam přes 50 milionů. Počkej, Portugalsko je ta malinká země už u Španělska? Jako vlevo? Jo jo, nalevo. To západ Španělsko. Jo, jo. Tak kolik má? Bych, nevím, řekl 10. 10? Čeky zeměpis, ale já aspoň vím, kde to Portugalsko je, vole. Ty pičo. Jenom to nedává damage, ale. Nedává, jo? Fuuu, co to bylo vůbec? Počkej, co? Pravá raketu, co to, no. Co to udělalo? Stavit, počkej. To, kurva. Co to bylo? To tě zajebalo? Aha, tak počkej, mě dává damage. Dropnu, co to je? Ty to je ta V1 raketa. V1? Tak to je, co jak vypadá V2? Ty vole. Pojďte ke mně, bedinkos. Ty jo, no. No, co tady, vole? Ty tam budeš muset začít dávat teleporty, no. Klasický flag on flexí, že ví, kolik je obyvatel, potom co to přečetl v chatu. No, Čeky, ty vole, měl v chatu odpověď a četli... Ale Honzíku, no tak... Doslova Čeky měl kámoše... Závidíš bedinky. Chat mu to říkal, ale i tak to trefil špatně. Běž si otevřít pár beden do CSK a nech mi moje bedinky, jo? Ve Wormska. To je sráč. Ty vole, ale kurva, můžu už... Já nevím, tohle to je na hovno. A ten tunel dokončíš kdy, Melíšku? Bude to ještě dneska? Aha. O půlnoci narozenový opening? Ne. O půlnoci hned 50 beden? Z pleku? Ne. To bych byl v mínusu. No a? Měl jsi říct, pokud by si neotevřel nůž. Okay. Ty vole. Mým z vlastní zkušeností, že je velice obtížné. Tady by byl banán dobrý jak svině. No, no to teda jo. Banán je za 4 roundy, takže. To teda jo, no. A teď by se hodil, no. Já nechci být tak greedy a dělat to, no.
Představ si, jak by bylo super otevřít nůž na narozeniny. To mě to nezajímá. Ne, kam jde? Dobrý, to otočí, to otočí. Neotočí to, no, kurva, no, ale je zmatená nějak. Dolů! Ne, ke mně ne, kurva, ke mně ne. A našla svého báčů. Našel už, našel svého páníčka, který jí pchá. Klasik, jo, je stekina, klasik. A jo, vole, pardon, to je stekina. K čemu mi ty bedny jsou, kurva, když prostě moje ovečka vlede no zpátky. No jo, ovečka našla svého slovenského báčů, Aleši. To je těma vlasama, vole, ona vidí kudrlinky a jde. Ne. Bude dress to impress? Ano, bude. Kurva. Já nevím, čet, docela jste se změnili, když si se lidi ptali, bude Lolendo dneska vlede dress to impress. Jestli tohle není důkaz, že se svět v prdel obrácá, tak už nevím. Real. Já bych ani neměl chuť slavit ty narosky, hajze, to být tebou. Já nemůžu hrát Dress to Impress. Už. Se svou reputací. No, ty bys asi neměl, no. No, no, no. Nože, vole. Já jsem se ani na ten Girl Talk jsem se musel dělat u hajze, jinak, taky jinak na budeš na ten, jinak budeš napsaný na Neighborhood Watch, ty vole. TOKA! Pardon. Okay. Toka mi poslal 20 subs a napsal, to je za peníze, co mi vrátí z Taylor Swift koncertu. Pavle, ty dneska nebudeš mít prodílečný stream, protože ti vrátí love z Lupenů. Wow! A místo koncertu se může na Belnes. Wow! Tak to ne, tak to ne. Pavle, ale hraješ to krásně, že ti je líto, že na ten koncert nejdeš. Jako fakt to hraješ skvěle. Ale my víme, o tom, že je Girl Talk 3, ty vole, toho nevím. Přinucený myškou, vole, Pavle, bude wellness! A ušetřený lové, Toko, děk... No, je prostě úplně odjebává ten fakt, že kdyby na ně nepřišli, tak prostě... No, tak nad tím nepřemýšlel, no. Ale nad tím nemůžeš přemýšlet, Pavle, protože tak si, takhle můžeš mluvit úplně o každý akci, že? No jo, všechny bedny pro komouše, no, to je klasika. No, reálně můžeš říct, ty vole, včera, co kdybych na tom přechodě byl třeba jenom o 10 vteřin později, tak by mě přijelo auto. Nebo dřív, chápeš? To jsou hypotézy jenom. Já jsem viděl zprávu, že prostě vyloženě v Indii Borka šel se svojí čtyřletou holčičkou po ulici a najednou prostě z terasy nad nima spadl čokl na tu čtyřletou holku a zabili. Prostě jdeš a najednou z nebe prostě labrador, ty vole, instakillne ti dceru. Vážně jsi řekl instakillne. Co ti jebe, Pavle? Ty pičo, ten je zmrzačenej gamer. Co ti? Instakillne. Instakillne. Pičo. Instakillnou dceru je fakt skvělý, Pavle. Tak mám to říct česky, prostě. A řekne to doslova po tom, co mohl být instakillnutý na koncertu. To mě. Poser. Tak to by nebylo tak insta, že jo, bych se třeba schoval. Jo, třeba no. Já si myslel, že tam je škvíra, do který to letí. Ne, tak to byla chyba, pardon. Chyba je spíš to, kde jsi zůstal potom. To není chyba. To hajzet vysela určitě vidí. Všem by přišlo blbý, mě sejmout takhle jednoduše. Alešku, já tě prosím. Herďo, nasral jsi mě, ale musíme zvolit jinou taktiku. Brkni na YouTube. Používáš to, že kliknu a jedu? Klikneš a šipkama. Nice. Dík. A teď jsem se pojebal. Dobrý, vole. Hodně dobrý, Aleši. Jsem faker ve Wormsech. To je dobrý, ty nemáš 20 no, hodin, Aleši, co bys musel to je odmarovat. Blbý, ty vole, ti musím říct. To je blbý, no. To je blbý, náhodička. Protože já si tady teďka... Kurva! Mě to hej, prostě já mám 40 beden u svých Wormsů a furt mi to někdo sbírá. A nebo to pojebu. Vídeňský koncerty Taylor Swift byly kvůli teroristické hrozbě zrušeny, fakt že jo. A jak na to jako přišli, nebo... To je herdin comeback. Oni je chytli, nebo něco, ne?
Tak dostaneš echo, že? Od poslouchávání a další věci. Zatkli dva lidi, to je insane. Tak. Zvyhraje Alešek, no tak longbow aspoň ušetří. To se stalo na tom, ne? Kdy to se stalo 2018 Ariane, ne? Nebo někomu? Jo. Jo a jo, ale u těch Ariane to se stalo. Promiň, já si myslím, že to jíte všechny. Tam umřeli lidi, no. Ale třeba to odpálí tu loď a zabije to hajzeta. Je to bylo v Německu? No, někde v Evropě, nevím kde, ale. Tak, prej ne. I Ventolinovi se to stalo nedávno, co? A ISIS chtěl, vole, odpálit Ventolinový koncert. Vole, ne, to byl metla na hajzlu jenom, to si spletli. Ono, když se, co to bylo v Berlíně, se střílelo nebo byli? Většinou se střílí, no. No, já si pamatuju, že jsem byl v Berlíně a dvě ulice od té události, kdy se střílelo, nebo kdy byli ti teroristi. Jako v ten moment, ty. Jo, v ten moment, no. Co? A byl jsem, no a vylezl jsem na balkon. A byl jsem jakože překvapený, že je ohňostroj, nebo něco, víš, to znělo jako ohňostroj. A potom jsem viděl asi 200 policejních aut, v životě jsem neviděl víc policajtů. MG bylo... Fitmanovi taky hrozil teroristický útok na jeho srazu v Roblox baru. A najednou jsem poslední. Yeah. Sadím se, že já si jdu přečíst ten článek. Sadím se, že když jsi tam umřel, tak by tě Mejchar nutil za tu smrt točit. Kukot. Zase Foxová. A Honzíku, k tebe chodí Foxová na stream? No, včera se udělala na streamu, no. Co? Všichni tady tagovali tebe, aby šla k tobě, protože ty seš ten, jako, co jí potřebuje. Jo, plný kula, jasný, no. Jo. Není to fake účet? Ne. Co? Bože, ona prvně musí... Tebe a Vojtu, vy máte větší čísla. Ježišma, ještě, že to byl Melichar. Jak jsem to měl hodit, kurva? Ten Holy Hand Grenade dělá výbuch, který dělávala ovce dřív. Kurva! Já nevím, ale co to udělá. Tak, a teď, co jsem tady viděl? Co to bylo nepříjemné? Co něco se mi tak nevím, jak se to hraje, vole, já nehraju hry pro děcka, jako je Worms, chápeš? Počít. Mě nejdou většinou hry pro děcka. Můj poslední? No ne, tak to ne. Jo, je. Nic, tak tady se musí udělat toto. Hej. Normálně čteš bys duše. Fall Guys, ty vole, pro petardňáku. Ty krávo. Skoro letěl vody. To se mi moc nelíbí teda. Máme hodně vyrovnaný health bary, ty vole. A jak jsme na tom? Což je, Honzíku? Pavle, nebuď zmrt. Něco nelíbí. Pavle, nebuď zmrt, budeš to litovat, hodně toho budeš litovat. Věř mi. Věř mi, že toho budeš litovat. Jolo. No, dobře, Pavle. Jak chceš, Pavle? Jako co, budeš je pokusovat, když jsi před tím, to už ani nejde. Je to neskutečně vyrovnaná hra. To bych si nedovolil. Až to tam nevíš, kdy to bouchne? Ok, já to zkusím. Ty životy, kurva. Já mám jedního červíka, to má 200 HP. Červíčko. Ty vole. Komu se vybavil okamžitě opatů v stream? Co se děje? No. Ajaj. Kurva. Nah. Do prdele. Počkej, a na teď koho kam, to může bejt? Kam to dal, protože to dává na demiček blázen. Na koho to asi bylo, co? Na koho to může bejt, ty vole, jako jsme všichni schovaní? Na koho to asi bylo? Až na pár výjimek. Na pár... modrých výjimek. No, ale on je modrej. On to nemohl poslat sám na sebe, že jo? Nemám už ten šampoun, Miss Kingu, ale tak nějak se nad tím přemýšlel, že mě ta hlava začala svědět od té doby, co jsem začal cvičit a mít se dvakrát denně. Že mám dvakrát denně mokrou hlavu. A taky jsem začal nosit kšiltovku během gamingu, aby mě nesvítilo do očí, když hraju lolko.
že možná to dává smysl. No, keep on gambling. Aha. Aha. Jakoby... Aaaa, to popálilo moji prdelku. Ty jsi to spletl s Bunkerbusterem, ne? Jedna damage. Díky, bro. Za akupunkturu. Polechtal jsem obrazovská prostě, depilace no. Ohněm, děkuju strašně moc, ty vole. Konečně vypadám jak fotbalista teď. Že dynamit dá 65, jo? Jo. Ale mám za to, že tam máš nějaký jiný zbraně, že jo? Máš tam určitě větší kalibr frýzy, běž do toho. No to ne, to sejmuj sebe. Vytáhni Dravena. Alešku, mír. Mír? Mír, jo, můj bují Freddy s tebou. Mír, potom co jsi mě zajebal dva červíky. To bylo plošně do všech. Ale bylo do tebe. Bylo plošně do všech, aha. Aha. No. Já přemýšlím a nevím. Dětku Vinolupy nemůžu mít, já si každý den šamponu hlavu Head and Shoulders a ten je specificky proti lupům. Je spíš něco jinýho. To je spíš tím, že si drbuju hlasy furt. Já hodně špatný. Wow, kofeinovka. Jedna. I swear that a to trafí taky. Nebo ne? Tyjo, teď jsme krásně v sobě, Aldo, ty vole. To je krásný cíl, budem. Pozor. Já, už je to tu. Banán bude legendární, ty vole. Ten banánek byl, se nabízí. To byl špatný play, Herdio, to byl špatný play. Asi homing missile na Heizeta byla lepší. Do prdele. Jsi trošku v hajzlu, Pavle. Ty vole, jaký play. Pozor. Tak to jsem ani nevěděl. Ty vole, další benda tam byla ještě. A to je hustý to jo. Herdin, který byl skoro mrtvej celou hru, tak to bylo nakonec. Comeback století. A ještě do jedna, ty vole. Ty vole. Ty to nevím, jestli ho zabilo. Zabilo určitě. Ta 24 třeba. Co? Ty vole, přesně 16. Dobrý jo. Kolik má Pavel ještě? Medkit! Doslova kopřivý šampon z Kauflandu je lepší jak Head and Shoulders. To by mě zajímalo, co na to řekne lékárník Bisking spíš. Ale mně přišlo, že vždycky, když jsem používal Head and Shoulders, tak jsem měl ty vlasy takový... Nevím no. Nejlíp se mi s nima interagovalo. U té scény v Titaniku. No to bejší. Určitě, Honzo, to určitě, to z úhod. Takovouhle škvírou se... No, no to jo. Jako říkal, že to budeš litovat, a je tam i... Ty seš hodně ma... Ty vole, a je tam i... Ty vole, ty debile. Ty debile. Ty vole. To bylo... A což to budeš litovat, Pavle, varoval jsem tě. Dobrý, no. 211. Děkuju. Sice jsem ten koncert Taylor Swift mistul, ale... Jsem rád, že jsem ho zažil aspoň takhle. Pavle, to bylo morbidní docela. Melíšek to tady kempí. Morbidní to by to bylo, kdyby to fakt takhle dopadlo. Head and Shoulders je totální mrtka, kup si šampon v lékárně. OK. Head and Shoulders šampon změně přidám lety receptora, už nepomáhá na lupy, by the way, účinná látka byla zakázaná v EU. Head and Shoulders je největší market, nesmysl něco s karbonem. Aha, dobře. Tak já si asi vezmu ten z lékárny. Je, zo 129. No, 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 no. Ta modrá bedna je hovnu, ne? Protože to má součástky jenom. A mám speciální ne, šampon na lupy. Jsou nástroje, utility. Žáčku, zmiňoval ses doktorce s touhletou obsesí. Utility, jakože... Mně je to jedno, jestli seš na klubí, nebo ne, prostě potřebuješ něco, aby tě oplodit. Jo, chápu. Co?
No. Řekla, že to je, řekla ti, že stejný to je vášeň. Jako máš, ne, ty jsi měl, dobrý. Když k nám do školy nějaký kokot přinesl. Ten parašut musím jenom jednou zmačkat. Naštěstí se nic nestalo, jo. Ale zpětně nad tím přemýšlet je příšerný, co by kdyby. Tady nemusíš. Dobrý, dobrý, raději. Ukážeš plus pingíka. Tyva, tak to je vůno, ale tak to je ta chemička, ne? Studuješ chemičku. Jsi udělal doma. DJ Simple jako zapadat, je třeba Head & Shoulders vůbec nezabil na lupy, mám speciální šampon na lupy, okej. Okay. Nejsou lupy jako lupy, které nesměš jen tak, Head & Shoulders není horší, ale jak jsem ti psal, teď to jsem ti poslal 15krát lepší. Okej, okay, tak já ho zkusím, nic za to nedám. To je blbec. A na to zase nemá ten timer do piči. Já nevím. Na to furt zapomínám. Já nemohu. Já zapomínám. Lepsal jsi z verdict, bro. Okay. Bro si podepsal ortel. Proč to nemá timer? Pohřbil se sám, ta zmanečky jedna zpráva, máš permu. Ne! Co to udělalo? Co to kurva bylo? Bro si myslí, že je na olympiádě a dělá synchronizovaný ale plavání. Ale viděl jsem, jak to vylezlo, to mě totálně... GG Pařížané 2024. Co to do píči bylo? Bro, a, dobrý, je, republice dobrý je, že si nikdo nebude stěžovat na mě, že jsem ho fokusoval. To je dobrý, to je docela progres. GG's. Mě překvapuje. Hej, ale viděli jste to, jak prostě jsem to vylezl. On prostě no viděli, no. Tohle nejde zapomenout, Herďo. On to nejde zapomenout. On vylezl kolmou stěnu. No. Já to jebu. Pavle, proč si, Pavle, proč si právě zabil nejslabšího, prosím tě? Co to je zase? O můj bože. No jo. Barabum, barabim, barabinga, byla to otázka času. Nemáš skupaný od toho posledního, by mě zajímalo. Tam je na vrchu, tam je na vrchu, ne. Aj, mo, díky. V tom domečku, Mama. Je tam. Tebo. Počká, proč ty hraješ back to back s tím samým motem? Protože mám jenom jednoho. Tak pojď, Aleši, znova, holy granát, druhý pokus. Takže máme tři posledního, jo? Zajímavý. Ty taky máš dva. No, teď už ne. No, to... Hele, je to Aleš, jo, takže... To je no, tak, já jsem jako... zapomněl. Já jsem zapomněl, že tady máme... tu čest z něký. Zase pozor. Uhni, hajzle. Jo, má rád tu kobejnovku. No, asi pěš. Never mind. Ještě je pumpovačka, ne? Jo jo. Ale si musíš vystřelit ještě jednou. Já vím. Neboj, Honzíku. Kolik lidí do toho má? Dneska jenom jeden. Protože mi nazval zemrný. Kurva, skáč! To není Spider-Man. Tak si vystřel do vzduchu. Tak jo, no. Jedna je signální. Mohl jsi ustřelit ten kus a vyskočit tam. No to ne, to mě teď chrání. Ty vole. Padem, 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 padem. Tak teď doufám, že mu nepřišlo nic dobrýho, jinak GG. A ten osel tam instavin. Jo, no. Ty vole, pozor, aha. Luther. Ty krávo. Aha, ty vole, dobrý ty play. Vole, tady jde vidět, kdo to hraje za kamerou, no, kdo nemá no, život. No. 20 hodin gameplay. Tady to jde poznat. Jde poznat, kde je úplný magor. Co chceš ještě vymyslet? To vše. Máš furt tak ještě? What the fuck? To je banka basta. Banka basta? Mě možná reálně pomoh. Pomohl jsi mi, díky bro. Není zač. Ne, jako reálně díky bro, pomohl jsi mi to vyhrát tu hru. Jako fakt reálně díky bro. Ty vole, ještě lékárnu. Tam jo, má. Fakt díky bro. Máš furt jetpack asi, viď? Dron tam nemůžu hodit, to asi nehodím, že? Spíš vem jetpack, normálně vylez svým, ne?
To asi neho... Kurva! Jeď! Jedeš špatným směrem, vole. Vylejt to, ne? Nebo ty ho nechceš vylejt, nevím, co tam zkouší. Když vylezeš nahoru, tak tě Aleš potom může sejmout jednoduše. To je pravda. Tak on by, to by mohl von, že jo? Je první na tahu. Co já můžu ještě dělat teď? Všechno můžeš. Můžeš všechno, to je... Nemůžu už použít jetpack. Můžeš. Nemůžu. A můžu. Ty vole. A teď jsi použil dva. Kurva! A ještě zpátky. Ty chceš utopit nebo co? A ježiš čas. No nevím no. A koko asi ještě jeden tak budeš mít. Jo, co teď? Co? Aj, co to zase je? Nic, to je jenom tak polehť Aničko. Vůbec neznáte. Vůbec, nech, vůbec mě neznáte, ale takhle to je moje strategie. Lezla mu čepice. A jo? Malinko. Twitch čepice. Takže jeho skin ho prodal. Jo, no. Pozor. Pozor. He's got big cojones. By narval ten barel. On kouká tu bednu, co tam je dole. Ty vole, Bořek stavitel, kurva. What the fuck? To je na Herdina. Kdyby byl na nějakým vysokým bodě, tak bych to chápal, ale tady moc dlouho nevydrží. No tak on doufá, že se pozabíjíme my. Co to kurva? Teď by se ti hodil ten druhý jetpack, co jsi odjebal. Nepotřebuju žádný druhý jetpack, pane rádče, já mám všechno promyšlený. Ty vole, pozor. Víš to, že tě hajze tě teďka odpálí pálkou do vody, jak to má ne, rád. Neopálí. Neopálí. Nemá jak. Shirley. Má jak. Zebere si u toho dvě bedničky a odpálí tě. Nemá jak. A pak si vleze do toho mecha. Nemá jak. Nemá jak. Nemá jak, jo. Nemá jak. Do flyga na bych nešel. Tak nebo ty si blázen, kamaráde. Nebudu backseatovat, nebudu backseatovat. Lol, velká chybička, no. Ale Melíšek tady opravdu není validní cíl, jestli chceš vyhrát. Ty chrávo. To si děláš prdel, ne, ze mě. Wow. To jak jsem unlucky. Jako Hyzet by tě odpálil baseballkou na jistotu. Tak to mě poser už. Kámoško, hra pro děcka, fakt. Hra, skurvená hra pro děcka, nic víc, nic míň. Nenastral jsem se ještě nikdy tolik, jako nad zasranýma spermákama. Nejhorší hra. Tak to jsi nezažil League of Legends. Tak no, papa, bylo mi a víš, co bylo nejtoxičtější na tom? Ty ne, asi. Pavel si musí uvědomit, co když celou dobu není problém lolko, ale já. To by se mnou tolik lidí nesměl souhlasit. Dáme to s... Ty vole, pozor, Honzík jede. Co tam vaříš? Já jsem nechtěl zeptat, jestli to dáme skillově, ale očividně ne. Jdi i papa. já jsem si špatně stoupil, takže mi to bylo jasné. OK. Dobrý. Jsem lucky, přežil. Lucky, no. To bylo lucky, no. To je lucky, to je lucky. Tak, já to zkusím skillově teda. Ale... Granát podle vzduchu hodí, ty vole.
Ale nevím, jak to vyjde. I když... Banána. Máš dobrý vítr, šlo by to. Skillově, no jako... Ty vado, to pohodně zjistil. Já moc špatný. Honzíkovi, jak má pětkák na Ruskám. Já jsem moc špatný, ale... Já to přeju Honzíkovi. Tak. Tak. Ty vole, no. Tohle moc jako nepůjde, počkej, podle mě. Počkej, skillově a full power to hodíš jako přímo čaře do něj, jo? Jak to chce bro trefit? To taky nevím, no. Takhle, když to uděláš, tak se to odrazí a přímo tobě do držky. Podle mě. Ale nechci tě backseatovat. Musíš se to zkusit. Bro si myslí, že je Draven. Nic, dobrý. Nejde. Jak by si tohle to vysvětlil v League of Legends termínech? Myslím, jak Pavel řekne 6 minut o tom, jak to má zahrát a nechci backseatovat a řekne takhle každý kolo, ty vole. Přirovnal bych to k Sorace, co vy? Já bych řekl, že to byl totální skibidy int a já bych naprosto řekl, že to byla... ilegální play, borec narazil. Já si myslím, že to byla Sorači ultimátka, zatímco všichni spoluhráči mají plný HPčka. FF15. Skibidy int. Já jsem měl na montáž, ale bohužel nepovedlo se. Mohl jsem dohrát safe na pár víc kol, ale... Bouncenula mu waveka a spálila se pod věží. Oh no. To já jakožto abstinent. On doslova v té věži je. Vyvolené. Vyvolené. Já nemám šanci pochopit. Vyvolené. On ti to tam podpálí. Ček, stačí drhnout, ne, nemáš porta? Dávej porta. Spíš se nějak... Teď jako otázka, co on má zas... nahoru do té věže. Oho. Já vím, že máš porta, dej porta! Mám portál, ale ty vole jako nechci zase... Vejsneš ale tak, když dáš portál. Já vím, no, no ale tak problém umřeš, je... Když dáš portál, GG's. Problém je potom, ty vole... Kam portovat? Kde mě nezajebe? A nebo on prediktnul můj port a dal... Neprediktnul. Bůh. Ne. Bůh všech bohů. To víš, že ne. Já nevím, no. Ježíš Maria. Dva tryhardi se sešli. Co děláš, vole? Ty vole, ten hajzet neskutečně vaří. Cože? To viděl ve... To viděl wow. V... Počkej, tak. Aby se to odrazilo, jo, nebo co? Já jsem doufal, že to bude foukat do strany, víš? Ty vole, ale jako... To Shorty neviděl. To cením. V jednom ze 100 turnajových videí, na který se podíval za poslední 2 týdny. No. Ne, Shirley. Neskutečný, ty vole, neskutečný. Máme tady prostě špiona, máme tady agenta, který tryhard. Si myslím, že bychom měli vyloučit Worms z naší středeční rotace. Nebo si na tom taky zahrát 20 hodin. A nebo bych si zahrál Tabletop Trolley Problem s debatním deníkem. Kurva. Tomu hodíš na koleje 2 děti, vole, a instantně si vyhrál. No a teď si vem, kdyby tam byli pedofilové na té koleji. Co by na to řekl? Adios! Ty vole, jak to poslouchám. Kajmo, Luki už to vypl dneska, nebo co? Dělejte, borci, je to jenom 5K, pro boha. Já těch 5K ani nedostanu. To je pravda. Ale jsem má narozeniny, tak ho nechci hrát. Longbow stejně jako má na to peníze, já jenom to tak plácnu, takže to je jedno. Ty vole, tohle jsi fakt viděl u Herdina prostě. To je unreal. To nechápu. Dívejš než ty, proč bys ho zastavoval?
Ach jo, aspoň ten Pavel klip farmí. Aspoň ten Pavel zachránil Borms content. To trochu pojebalo, ta trubka, no. Skoto, hej, se to mi za dárek. It's my dick in the box. Tohle už je zničený, ten... Jo, tank, ano. Znaj. Ne, je v pohodě úplně. No. Ten moc nepochopil tenhle play. Můžeš mi ho vysvětlit, Aleši? Nechtěl jsem být, jsem klaustrofobní. Aha. Dvě bedinky, aha. Zajímá, co tam vaří hajzet za play. No nechám... On tady vaří taky, kterou viděl. Zase v nějakém proplay. Mistrovství světa ve Worms. Vím, zahraj něco z jeho oblíbeného TikTok kanálu Best of Worms Pro Plays. Jsiš kokota. Banán, ukaj. Tak teď se ukáž, jak nevím. Trénuješ banánem. Tak pojď, jestli to trefí, tak natrénovaný. Jestli to trefí, tak už nehraju. Respektoval bych to. Jo, tak už hraju jenom Dress to Impress. To nikde nemůžu trefit tady z toho, vole. Tref to, budeš hrozný frajer. To můžeš, ale to hard nějak, no. Tak to přepálil. Moc. To je ale trošku. Skoro. Tak to byl traitors. Kdyby to vybuchlo ve vzduchu, tak by to actually šlo. Já se asi utopím ještě, vole, takže GG. Traitors Jack Suvige. No, reálně si probudil moji mamu. Hrozně se teď směje. Tak díky, no. Co to má? Bunker Buster? Oj. Tohle mění vše, Joey Rogane, podívej se na to. Nevím, jestli to mění vše. No nic nemění. Rogane, co na to řekneš? Ty krávo. To bude trošičku těžký pro Hajzeta se dostat mimo. Je to součást World of Warships spolupráce. Pain, to jako zase jedine, bude pain. Jedinej, kdo tady plave, jsem já, no. A Hajzetův banán. A tak konečně jsem ho smočil aspoň. What the fuck. A takže celou dobu jako tady, takhle jedem. No jistě, klasička. Celou dobu to natahuje, aby ho pak jenom poslal prostě klasický. Najo. Tak si to užij, Honzíku. Zaslouženě. Hajze W. Ne, má to cool, má to cool. Kdokoliv napíše, má klaustrofobie, mě dostala. No já nemohl, ne. Vůbec mi nebaví ty bonusy, když s námi hraje tryhards. Nemohl jsem, hej. Vůbec mi to nebaví. Hele, to je ekvivalent toho, tohle je ekvivalent toho vlastnit VIPčko v Dress to Impress. Doslova jsem nemohl, protože já jsem doufal, že mám celou dobu port a teď jsem zjistil, že ho nemám a že jiná cesta o tam teď už není. No. A byl celou dobu... Kone, děkuji za Twitch Prime, tej, ahoj. VIP, Dress to Impress. Na druhý kolo jsem žádný prachy nehodil, zběru longbowe, já to chápu. To je kup si VIP do Dress to Impress, reálně, kup si VIP. Takže 5 subičku pro Hajzeta? Ještě tady hardi dít Dress to Impress. Jo. Top, vydrž. No tak aspoň už to mám propojený a Shirley to už půjde normálně. 5 gifted subů pro Honzíčka. A když má ty narozeniny, kdo jiný by měl být rád. Děkuji, ještě nemám, ale ještě za 15 minut, no. Kdo jiný by mě? Právě dorazil harmonogram pro San Diego. Wow! To máš dobrý 8.8. to je taky jednoduché na zapamatování. No. Tady máš moje love. Děkuji. Mám ráda párky, super, děkuji. Prosím, ať mi to Brusla má holku a ty ne, by the way, ty vole. Tak Pavel, ten předpokládám to gifne tak pozítří, až si spáruje kartu konečně. Něco takového bych očekával. Baruka píše Melichar zklamal, Baruno!
Promiň. Já moc Worms neumím, takže to je tvoje chyba, že jsi neudělala research a vsadila si doslova na nejhoršího. Co jdeme teď, borci? Lolendo nebo Dress to Impress? Lolendo? No, já bych dal nejdřív Lolko, Dress to Impress až nakonec. No jednoho Lolka bych dal. Já miluju Lolko, hrozně jsem si ho zamiloval. A počkej, ale to nemůžeme mít flexy, ne? Je mě všichni otravu s tou tramvají, jdeme hrát tu tramvaj ještě. Jo, musíme být pátí. Můžeme jít tramvaj, no? Můžeme mít to, tramvaj. No. Tramvaj bude blbá ve 4. Tramvaj je co? Tak, ale tak já můžu, jedině, tak já půjdu, já jsem ne, prosím Aleši, nechoď, ale jestli musíš, tak se měj. Jo, musím. Tak jo. Tak dám Alešku, takže klasický manipulátor flygun. Alešku, slib, že přijdeš příští. A Lolko, musíš taky v pěti, kámo. Lolko, jaký musíš v pěti? A tak jsem nějakýho randoma, ty vole, ne? Příští středu je co? Příští středu zase. Příští středu zase, že přijdeš. Ale jenom na Worms. No, tak klidně, no. Ne, to byla sranda. Klidně i na golf. No, tak hele, tak já to klidně takhle udělám a budu se dělat na stream. A budu koukat aspoň, jak vám to jde. Ne, tak jdem teďka na Lolko, já jsem nějaký opátku. No, musíš být. Ne, jdeme tramvaj! Já ruču rád, dohodněte se. Narození. Honza by měl vybrat, protože má narozeniny. Má narozeniny, pravda. GG. Takže. Ale až se vrátí, tak všichni začneme zpívat všechno nejlepší, jo? Ty vole, nevím, jestli to dám s chraplákem, ale máme na to 12 minut ještě. Tak jenom, já vím, ale pak už nepůjde, takže nejlepší to bude teď. Tak chodíme teď. Herdine, jsi on board? Herdin není on board. Ještě nemá narozky, proč bychom to zpívali teď? Nejčo, vole, tak byste, já nevím. S vámi musí být hrozná. Na parties. No tak jako logicky. Já nevím. Pavle, vole, ty jsi přesně ten typ, který pije Virgin Mojito. Já nevím, prosím. Virgin Mojito, ty vole, proč kurva by si platil za Virgin Mojito, když už to můžeš dát s alkoholem. Já nevím, působíš na mě jako typ, který pije Virgin Mojito. Virgin Mojito je citronová limonáda s mátou. Nenamáhej se, Melichore. Proč si bereš na hajzl sluchátka? Ty máš bezdrátový sluchátka? Jo, má Logitechy, ne? No tak hele, abych vám to neskazil, tak jako můžete, že jo? Priat dopredu je klid. Nemám narozeniny ještě, to je trapný. Ještě nemám. Kali, děkuji za 7 měsíců, děkuji. No, to je jedno, 10 minut je jedno. Boha jeho. Mě třeba z babička přeje týden dopředu. Tak jo, takže co teď? No. Tramvaj. Máš narozeniny, ty rozhodl. Ty vybíráš. Jo, no. Můžeme jít to karty proti lidskosti, no. To je podobný jak tramvaj. Je tu Mirko HDD, aby top donator vybral, to by bylo fair, ne? Ty vole, ze 6 kily si děláš prdel, ne? Tak ať ho někdo přehodí, že jo? Dobrej, bejt. Na Honzíku poslední dobu, co koukám, tak ty už začínáš bejtit první lik normálně. Já už to umí. Ale potom normálně je srovnatelný s Melíškem a Vojtou. Já, to je neuvěřitelný. Ne, on po New Yorku zvojtovatil. No. Já na to koukám, na ty streamy. Ty, jo, si jo, říkám, já taky ty, na to pičo, koukám. To je businessman. Vždycky říkám, ty vole, málo kdo to pozná, ale tohle byl bait. Ty vole, tohle byla podpravová manipulace. Já to poznám. Vždycky si říkám, to je můj kluk. Si děkuju, ti to děkuju. Je můj kluk, vole. Před třemi lety jsem mu říkal, ten popcorn bych rád slaný a teď už vole zná tyhle ty finkyšky. Já jsem nevím, co jo, upřímně, já bych řekl, že jako Honzík je teďka na Vojtovém levelu a Melíšek je ještě level veš, honestly. No, 100%. No tak to je ostuda, když víc bejtím, jak Vojta. Hele, Stef mi právě poslal top donate a píše, že máme jít hrát karty proti lidskosti. Okay. Tak pojď, Alešku, s námi na karty. Počkej, tak mi musíte říct, co mám dělat. Table to simulátor si musíš nainstalovat. Table, a je to na Steamu nebo? Na Steamu, no. Je to na Steamu.